ty bubliny hnusný, to je opravdu jak katastrofa na japonském pobřeží, ty. Hledal, že se nevěcím. Myslíš, že ne? To je tak, to nevím. Je ta jáma, hele. Aha, pěkně to bude rádné. Kdybych tady měl tu svini vojenskou, by viděli, vole. Ty jsme plašili, s tím rychlošlem se k ním dá dojet tak rychle, že fakt plaší, že jako no, vůbec, když jsem s tím hajzlem, tak oni nestíhali ani odjíždět, vole. A? Tyhle, jo, ty jsou, to vidí. Jsou pohotoví. A Vltavě se nechytli, já jsem jí začal počít okolní do kolečka, vola byly v prdeli, nevěděla, co má dělat. Jedu do volné, jo. Panděno Antony. Mám tam doma, tam je taky jenom to, asi 20 cm šlahůvek toho. Tak to mám doma, jen tak hozený do prostoru. Vlastně ona bavče jenom malinkou, viď? No, super, jako mám ten komín připravený, jako že by to když tak šlo vrazit do něj. No ty, já používám tyhle ty na auta, co jsou, víš ty. Pačka jího tam, jo. Nahoře nějakého černého. 80 korun a nemá chybu. Ne? A ty chtěl jenom taky, vole, tam ještě se mě zkoušel, jak bude mít daleko, nevím. Takže předtím to snad ještě neskoušel dosáhla. Myslím, že v rámci viditelnosti je hodně stejné dále, ale jako moc tu to ani nejde. No, jako ty máš ještě špačka, on to tu krávu vyjít a to je něco jiného. Ne? Tam bude na tom, na tom high-tech. Dál a se šprdili. Blinu skurvení, jak to zaškumili. Některá to časem co vylila, to je zajímavé. Když se to kverbujem, ten hnus. Nedáš nic. Ještě má, ta rybáře, když se šlo na materie žijeme. Takhle si nějakou rybářskou nebo to takhle třistovka s bídou, třistovka. Bohatě. Tak to všichni bylo zbytečně moc na to. Ten motor, jo. A zase můžeš jezdit na půl plynu a pak to nežere, viď? No, asi je to klastá míň, jo. To se vláká za to zatáhnout dole, ale... Musel udělat ty odhazovací liště, já jsem to chtěl, už jsem se ani vysral potom. Tady se blbě na ten, na tuhle barvu už letí, víš? Jsme tady uskládnil. Zkazovala vodu, jako jsem to měl na té vojenské, že to rozhazovalo, ostříkalo pod sebe, ty vole, byla hřadný. Ty mohvali, ty vole. Udělám bojový podmínky v mořské. Je k tomu zatím netečná. Zatím jo, no. Nějaká větší vlátička říct, nevíc, takovala. Teď víš, jak bys to chovalo. Jsem ti vyrobil. A vidíš dobře, jako se nehne s tím taky ve, ale nehne se do stranu. To by to má pěkně. No, ještě trochu utopím špičku a to bude. Ty remorkery taky dělají jako vany, víc, kouskou, jako tím dnem. Ale to potom stabilní, s tím potřebuje tahat do boků a to, víc. Protože tahle tam má řezavý trup a vidíš to sám se naklání. Takže to není stavěná ty rychlosti, co je, ale... Ona by byla utopená, kdyby to se potopila jinak. Hlavně to velký kolmy do toho si může dělat. Vlastně. To funguje přesně v obráceně.
Jdeš na rychlou, jo? Jdu na rychlou. To je dobrý kempista. Dobrý sajraď, víš?